tomu se nikdy s vykřátem klobouku nechce. Stát a cvičit. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě Stávej, jdeme do školy. ale proč? Protože jdeme do první třídy. Co to děláš? Cvičím, protože ve škole se cvičí a zpívá. Máš, to zpíváme si děti. Jo. Výborně. A kdo mě to všechno naučí? No přeci paní učitelky Jana Horalíková a Zuzana Kovářová. Jsou hezký. A taky je u škole pan ředitel. Já vám ho představím, ano? Tak děti, to je náš pan ředitel Jaromír Krejčíř. 1. září tohoto roku je pro vás ten největší den. Vlastně, když to tak v hlavě porovnáme, od narození. Protože poprvé vstupujete do tak veliké budovy. Děkuji vám, že jste si vybrali naši školu a věřím, že jak děti, tak vy s námi a s touto školou, která v letošním roce slaví. Kolik roku? 6 slavíte vy? Víš? Kolik? 115 roků už je stará ta budova. Takže až vám bude jednou 115 a půjdete kolem té školy, tak se zastavíte, podíváte a řeknete si, jsem chodil. Jana, děkuji. Takže dovolte, milé děti, protože dneska je to hlavně o dětech, o vás. A samozřejmě i rodiče, babičky, dědečci, všichni, co jste své ratolesky do školy přivedli. Abych vás také přivítala ve škole. A hlavně dětem popřála, aby se jim ve škole líbilo, aby si našli spoustu kamarádů a aby na ten nejenom první den vzpomínali strašně rádi. A když přeji dětem, musím popřát i rodičům. A to hlavně v prvním roce obrovskou trpělivost, protože ta práce, která děti čeká, je vždycky výsledkem té práce domácí i rodičů. Takže rodičům velkou trpělivost s dětma při té práci. Tak, já jsem slyšela nebo viděla v tělocvičně, když se vás ptali králíci v klobouku, ale neviděla jsem, jestli se hlásily některé děti z naší třídy. Těšil se tu někdo dneska do školy? Kdo se těšil, zvedne ruku. Já se musím přihlásit, já jsem se na vás moc těšila. No, tolik dětí, to je výborné. A kdo z vás si myslí, že raději bude chodit do školy, než do školky? Kdo se do té školy těšil víc, než kdyby měli do školky? Někdo takový? Tak my tu máme samé velké školáky dneska. Dobře, ručičky do. Díky. A máte rádi pohádky? A kterou máte nejradši? Zkus říct, kterou máš nejradši. Markulku. Kdo, co ještě znáte? Kterou pohádkovou postavu třeba? Krteček. Krteček. A ty jsi mi teďka napověděl. Představte si, děti, že nás ty pohádky a pohádkové postavy budou provázet celou první třídou. Já jsem vám na lavici nachystala sešity, ze kterých se budete učit. A tady, když se podíváme na ten první sešit, to je matematiček. Přivítám mezi vámi, nebo mezi námi, paní vychovatelku Lenku
Rodičovou, to je paní vychovatelka, která vás bude ve školní družince. A tam se vůbec nebudete učit. Tam budete dělat samé krásné věci. A budete si hrát. A je to tam úplně, ale úplně úžasné. Tam bude, jo? Tak hned se tam může jít podívat, jak tam to slaví. Dívej se na ten hodík. Ty rodiče vyšli. Tak. Dobrý den, vážené děti, milí rodičové. Chtěla bych vás přivítat i já ve škole a řeknu vám pár informací, které se týkají školní družiny. Budu vaše paní vychovatelka ve školní družině. Školní družina to je taková školka, do které jste chodili až do teďka. Tak to je taková školka, do které budete chodit, až se přestanete učit paní učitelkou. Tam ve školní družině už se učí jenom ty zlobivé děti, ty hodné děti, ty si tam chodí jenom hrát, ale ty zlobivé, pro ty tam máme nachystané pracovní listy, tak i ty se tam sem tam, ty zlobiví se tam sem tam učí teda, ale já vás nechci strašit vůbec. Stává se to opravdu jenom málo kdy, že se v družině někdo učí. Ve školní družině si budete chodit hrát, máme počítače, hračky, pastelky. To je pro dnešek všechno. Váš první den ve škole dneska končí. Dalo se to vydržet? Já. A bylo to, je tu někdo, kdo se Gabinka ve školy dneska bál? A nebudu se učila. Že moje Gabinka kažka, no těším se, ale tak malinko se i bojí. Bál se někdo do školy?